Dobrý den. Jaroslav Barták oslovil docela dost lidí a já na to dostávám další a další dotazy, kde se mě ptáte, jak je možné, že v jeho případě soudy uznávají jako důkaz nezákonně získaný odposlech. Odposlech a vlastně nahrávku, kdy tam je udělaná i videonahrávka, že jo, z těch hodinek, tak jako se ptáte, jak je to možné, že ten Miloš Levko, jak nějaký recidivista, že jo, já ho vůbec neznám, že jo, tě jsem ho neviděl, jenom co mám taky ze sdělovacích prostředků, takže tento recidivista si nechá doručit do věznice nahrávací zařízení, což je nezákonný jednoznačně, ať mu ho dal, kdo mu ho dal. Ať to bylo ve spolupráci s paní Kaplankou, ať to bylo ve spolupráci s kýmkoliv. Tady je docela zajímavé říct, že jestli jsem to správně jako pochopil, tak Levko s Kaplankou byli dokonce odsouzení, jestli ta informace je pravdivá, nepátrám potom, ale v nějaké jiné věci společně, tak tomu teda přiznám se, už vůbec nerozumím. Ale vrátíme se k tomu, že teda Levko, dobře, zařídí do dodání hodinek, nahrávacích hodinek do vězení. Nezákonná věc. Zařídí, aby ty hodinky se dostaly z vězení ven. Zařídí to, aby teda jeho nějaká přítelkyně v tom dál fungovala. Zařídí to, aby se nahrávka dostala k policistovi Josefovi Marešovi, který teda to byl samozřejmě velice známý policista, který se holedbal tím, jak je čestný, spravedlivý, nejspravedlivější. A tento člověk de facto rozjede celou tu akci. Je tady několik takových podivných momentů. Není přece možné, aby policista, který oficiálně nevede vyšetřování, aby teda postupoval tímto způsobem. Nějak se nedařilo prokázat, kde přesně Levko ty hodinky vzal, kdo ho řídil, neřídil, jestli to byla jeho aktivita nebo nebyla. Ale podstata věci je v tom, že celá ta akce je nezákonná. Minimálně zákon o výkonu trestu a výkonu vazby jasně hovoří o tom, že nic takového se prostě odehrávat nemůže. Není možné, aby prostě do vězení se dostávaly podobné nahrávací zařízení a ven s tím, aniž by ta vězeňská služba nic nevěděla. A když už se to teda provalí nebo se to použije, tak co je nad tím úplně jako nejvíc zarážející, je to, že justice řekne, že takovýto důkaz najednou může připustit. A pro mě, kterého se to přímo dotýká, já vám v zápěti vysvětlím proč, tak je to něco nechutného. Jestliže soud tam argumentoval tím, že sice je to nezákonný, ale v zájmu vyšší spravedlnosti a v zájmu toho, aby se teda mohl odsoudit nebezpečný pachatel, kterým má být teda doktor Barták, který, řekněme si to na rovinu, jako nějak nebezpečný není, je to nesmysl, jsou to bláboli, už jsem to vysvětloval minule. Prostě tyhle ty řeči ve vězení, ve vazbách, kdy ty lidi jsou frustrovaní, kdy jsou ponížení, kdy prostě se cítí, jako že jim všichni ublížili a nemají tam de facto co dělat, tak vymýšlejí fantasmagorické plány, různý nesmysly, opravdu. Já jsem si vyslechl tolik hloupostí, jak se někdo bude někomu mstít, jak bude někoho jako někde trestat za to, co mu provedl, za domnělou křivdu nebo skutečnou křivdu, to už je úplně jedno, ale téhle těch scénářů ve vazbách uslyšíte prostě stovky a stovky a stovky. Nikdo se tím nezabývá, protože to není nic reálného. Ale tady, jestli jsem to správně jako chápal a jestli to tak jako opravdu bylo, tak prostě tady najednou senát řekne, soudce řekne, že přestože to je nezákonný, no tak on tento důkaz uznává jako zákonný. V rámci prostě té snahy potrestat pachatele, že spravedlnost, tady teď spravedlnost s velkým S musí vyhrát přece nad tím zločincem, kterým teda má být Jaroslav Barták, což je úplně postavený na hlavu. A já vám v zápětí vysvětlím právě, o co mi tady jde. Je to o tom, že v mém případě, kdy soudce Bouček se svými dvoma přísedícími
rozhodovali o povolení obnovy v mém případě a oni prostě se tam při té poradě nějak radili, že? Byla pauza, jednání, my jsme žádali, bylo to jednání o povolení obnovy řízení a v pauze, kdy nás vyhnali všechny ze soudní síně, tak se tam soudce Bouček radí se svými přísedícími a tuto nahrávku si můžete poslechnout, když najdete si ji, je to nahrávka, kterou odvysílala televize Nova několikrát, odvysílají v hlavních zprávách, v pořadu, který teda dělal tenkrát Josef Klíma s Kroupou. Je to opravdu celá síla v tom, že při té poradě soudce Bouček jednoznačně projevil svoji podjatost, urážel svědky a hlavně postupoval nezákonně v tom, že přesvědčuje ty přísedící, že nemají povolit obnovu řízení. Což je protiprávní, je to nezákonný, on to nesmí dělat. Prostě ti přísedící mají stejné právo se rozhodnout jako on. Ta porada, která byla odvysílaná potom v televizi, viděli to miliony lidí, tak všem bylo zřejmé, že soudce Bouček je podjatý vůči mně, vůči svědkům, že soudce Bouček postupuje nezákonně. A co se odehrálo? Soud, který to měl řešit, tak prostě došel k závěru, že se nic vlastně nestalo, protože nahrávka byla pořízena nezákonně, že s ní soudce Bouček nesouhlasil. Pan Bouček a ten senát s tím nesouhlasil, nedal k tomu svolení a proto tato nahrávka je nezákonná a nemůže být použita jako důkaz. Něco podobného je, podívejte se na doktora Ráta, kdy u doktora Ráta taky byly odposlechy nakonec vyloučeny jako nepoužitelný, jako nezákonný, proto to nemohl být použit jako důkaz, jako se to kolem toho veliké diskuze se kolem toho vedly. A tady je to samé, jo. V mém případě, prostě, kdy jednoznačně usvědčený přímo předseda Senátu, jak ovlivňuje rozhodnutí svých přísedících, jak je podjatý, jak o těch svědcích mluví, je to všem jasný. Ale soud nakonec rozhodne, že to je všechno v pořádku, že se to nestalo, protože my jsme nepožádali pana soudce Boučka, aby jsme si ho mohli nahrát. Tady Jaroslav Barták jako je odsuzován na podkladě nahrávky, kterou pořídil, pozor. Víte, kdyby to bylo tak, že by orgány činné v trestném řízení, jako policie, kriminálka, pojmenujme si to, jak chcete, jak, aby se tomu rozuměli, kdyby prostě ti, co by vyšetřovali pana Bartáka a oni by měli povolení soudu, povolení státního zástupce, to je zase jedno, jak by to mělo být, ale kdyby to mělo nějakou zákonnou formu, aby policie mohla oficiálně odposlouchávat a natáčet doktora Bartáka, tak neřeknu zase ani slovo. Ale tady jde o něco úplně jiného. Tady jde o to, že prostě vězeň, který dneska viděli jste jako záznam, kdy je vyslíchaný videokonference ze znojemské věznice, kdy tento vězeň zaprvé nechce vůbec vypovídat, to je v pořádku, a pak mu soudkyně pohrozí nějakým trestem, tak protože teda se bojí, tak začne vypovídat, ale vypovídá tak, nic si nepamatuju, nic nevím. A tento vězeň, spoluvězeň pana Bartáka v té vazbě, si prostě sám o své vůli, takhle to je oficiálně, obstará nahrávací zařízení. Pořád nevíme nic o motivu tohoto vězně, nevíme nic, to jsme se nedozvěděli. A on si nezákonně opatří nahrávací zařízení, nezákonně nahrává doktora Bartáka. Nebudu už tady spekulovat o tom, že on to vyprovokuje celé. Celé to vyprovokuje, celé prostě tu situaci navodí tak, aby se tam teda začalo mluvit o tom, co doktor Barták by chtěl udělat, nechtěl udělat. Je potřeba tam zase rozlišit dvě úrovně, jo, dvě roviny, kdy jedna je o tom, že teda chce prchnout z vězení, že přemýšlí, jak použít vrtulník, kam do Polska, pak na Ukrajinu, jaký letadla, soukromý letadlo a tak dál, to všechno znáte. A druhá rovina je právě ta taková určitá jako pomstychtivost, a teda ano, chtěl bych se jim pomstit, oni mi ublížili. Je třeba si uvědomit, že samozřejmě doktor Barták je velice neoblíbený člověk, veřejnost ho nemá ráda, prostě je to člověk, který není oblíbený. V pořádku. Ale to pořád neznamená, že je možný k němu přistupovat tak, že teda
on se nám nelíbí, no tak my připustíme důkaz, který je nezákonný. Tady ten Levko prostě, jestliže teda ho nikdo neřídí, jestliže to nenařídila policie, jestliže to nenařídil soud, jestliže to zatím nestojí státní zastupitelství, no tak Levko jako recidivista si sám teda vymyslí, že bude tady natáčet pana doktora Bartáka, pak tu nahrávku nezákonně doručí panu Marešovi, policistovi ve vysokém postavení, který teda rozjede stíhání pana Bartáka a on je odsouzen na mnoho let za něco, co je prostě blábol, co je nesmysl. A zase se musím ptát, komu to mělo posloužit? Komu tohle to mělo posloužit? Jako co zatím teda je? Takže dobře, Levko sedí dneska ve znojemské věznici, což by mělo být jakože teda v té lepší věznici, kde by měl mít přijatelnější podmínky. Tam odtud teda zase asi jezdí někam svědčit, nebo já nevím, co si o tom má myslet, protože já vám k tomu jen tady připomenu člověka, kterého jsem znal já, když jsem byl na Mírově, tak tam byl prostě vězeň, ani ho nebudu jmenovat, opravdu taková, nebudu to říkat prostě, takovej fakt jako chudák, opravdu chudák, který měl 60 kilo, možná ani ne, ale hlavně, co měl v té hlavě, který tam byl zavřený v celé, s nikým se nestýkal, nikdo k němu nesměl a tenhle ten člověk i na vycházku šel radši sám, s nikým se neměl potkat a jednou za čas prostě potají, aby to nikdo nevěděl, prostě přijela skupina, která ho měla odvíst, takže eskortní skupina té věznice, ale tak, že nasadili mu neprůstřelnou vestu a potají žádný, jako, víte, lidi jezdí v eskortách, celá věznice ví, kdo kam jede, kdy kam jede, to je normální. Ale tenhle ten člověk, ten měl utajenou eskortu a jel k soudu, kde svědčil proti někomu. Proti někomu, koho třeba ani v životě neviděl. Ale ten tam přišel k tomu soudu a svědčil o tom, že měl slyšet, že on říkal. Nebo tam přijel a řekl, ano, já jsem byl ve vazbě, kdy on byl ve vazbě a já jsem se tam s ním potkal někde na chodbě a on mi řekl, ano, já jsem udělal ten trestný čin, tak si ho tady dneska soudíte a on tvrdí, že to neudělal. A takovýhle svědectví prostě určitá část policie používá, určitá část justice používá. Prostě tomu se říká univerzální svědek, který svědčí v několika kauzách. Na podkladě toho se odsuzují lidé. A tenhle ten člověk na tom Mírově prostě byl ubytovaný na 5. oddíle, kde byli ubytovaní doživotní vězni a tam odtud vyrážel svědčit po republice. Něco nechutného. Když to jako se tam o tom diskutovalo, tak všichni se tomu smáli, říkali, jo, takhle se prostě pracuje, takhle se usvědčují pachatelé, kteří nic neudělali. A tenhle ten člověk opravdu na tom Mírově, kdybych to nezažil, neviděl, nebudu to říkat. No a tenhle ten Levko, když se na něj podíváte, no tak co to je? To je něco úplně prostě absurdum. To, nad tím se člověk musí jenom pozastavit. Jo. A vemte si, že teda on spolupracuje s Kaplankou, on spolupracuje s panem Marešem, oficiálně vyšetřování jako takové neprobíhá, není to nějak zlegalizovaný a když dojde tady k soudu, kdy paní soudkyně se z něj snaží teda jako dostat nějaké vysvětlení, tak on dneska po těch letech vykládá, že si nepamatuje, jak se k těm hodinkám dostal, že si nepamatuje vlastně vůbec nic, k čemu to bylo, jako kdo mu je dal, nedal, na co je měl, proč to dělal. A soud bohužel, místo, aby rozhodl podle jednoznačné zásady in dubio pro reo, tedy v pochybnostech, prospěch obžalovaného. Tak soud odsuzuje doktora Bartáka úplně automaticky, protože řekne, že nezákonně získaná nahrávka vlastně je zákonná, protože je tady ten zájem, ten veřejný zájem a je veřejným zájmem odsoudit doktora Bartáka, protože se tím odvrátí vysoké nebezpečí, že on by těm lidem mohl ublížit. Zřejmé je, že jim ublížit nemohl, protože se na tom domlouval s člověkem, který vlastně spolupracoval s Josefem Marešem, že?
No tak jak by jim mohl ublížit? Jak si mohl objednat něco u recidivisty, který vlastně celý ten rozhovor vyprovokoval a šlo mu o to, aby z Bartáka vytáhl cokoliv, za co by ho mohli soudit? Ale znova opakuju to, co je hlavní, že celý je to nezákonný. Znova říkám, to, že doktor Barták je neoblíbený a že ho lidi nemají rádi, to prostě nemůže stačit k tomu, aby někdo řekl, no a co, ten nás nezajímá, jako to je prostě to nesympatický člověk, tak proti němu budeme postupovat jinak, než bychom postupovali třeba proti doktoru Rátovi. Tohle to bych mohl opakovat tady vlastně pořád dokola do nekonečna, ale podstata věc je taková, že dneska je možné, že dojdeme k nějakému jinému závěru, protože soud je odročen až na červen, že jo, takže uvidíme, třeba se dočkáme nějakého nového rozhodnutí, třeba nás paní soudkyně překvapí a řekne, ano, za této důkazní situace nemůžeme odsuzovat člověka, který tam v nějakým záchvatu, který má v té vazbě, který je prostě v prostředí, který je pro něj naprosto, naprosto neznámý, který je pro něj stresující, který ho prostě se dostal do prostředí, které nikdy neznal, neví, jak to tam chodí, nezná ty provokace těch vězňů, tak přece nemůžeme doktora Bartáka odsoudit na podkladě nezákonného jednání recidivisty. Jo. Je to prostě zvláštní. Jo. Když se podíváte na případ Kramný, tak zase jsme u toho. Jo. To jsou prostě takový fakt jako zvláštnosti. A já to tady nechci rozebírat Kramnýho, do toho nebudu teď plíst. Jo. Uvidíme u Kramnýho, uvidíme, co se stane, až dojde k jednání o návrhu na povolení obnovy řízení. Jo. Ale teď v této fázi o tom snad ani mluvit nemá cenu. Připravuje se nový zákon o povolování obnovy řízení. Mělo by dojít konečně k tomu, že nebude rozhodovat soud, který vás původně odsoudil a měl by rozhodovat jiný soud. Což je veliká naděje, že by se mohlo začít něco dít, že by se mohlo začít rozhodovat opravdu objektivněji. Ale možná řeknete, že jsem naivní, že nic takového tady stejně nehrozí, ale já jsem ten, kdo pořád věří v lidskou slušnost a věří ve spravedlnost a ten, kdo věří to, že lidi jsou ve skutečnosti chytří a že lidi dokážou věci vyhodnocovat správně. K doktorovi Bartákovi možná bude ještě další video, protože počkáme si, jak proběhne odročené jednání, ale musím říct, že to, co tady ten Levko tam předved a co předved Mareš a co předvedli ty předcházející soudy, kdy doktora Bartáka odsoudili, to je naprostá nehoráznost. Jo. To je výklad zákona, kdy soudce si dělá úplně, co chce a nezákonný jednání posvětí tím, že řekne, že bylo nezákonný, ale že ho to nezajímá, že prostě tady je zájem, vyšší zájem, aby se docílilo spravedlnosti. Jak to, že ten Levko nebyl nějak potrestaný, rozumíte, jednal proti zákoně, jednal protiprávně. A soudy se nad tím prostě usmívají a zavřou nad tím oči a řeknou, ale on nám chtěl asi pomoct, že? Takže uzavřu to dnes a budem všichni sledovat, jak to s panem doktorem Bartákem nakonec dopadne. Jsem na to opravdu zvědavý. Přeju vám krásný den. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.